Koupil jsem byt. Žij se mnou. Ty jsi pro nás koupil byt v domě, kde byl bordel? Tady to místo nám dává nový život. Šanci ke změně. Zkříšení. Znovu zrození. Musíme je všichni chránit. Každý scénarista seriálu píše román, samozřejmě. A dokáže světu kvalitu svého psaní dílem, která o něm vypoví pravdu. Tak jako můj román Luisa. Vypráví o kurtizáně, ideální ženě, nejlepší děvce uměleckého bordelu, který navštěvuje elita města. Vítej v rajském domě neřesti a fantazie. Zde si můžeš splnit všechny své touhy, osvobodit svoje sny a uskutečnit je. Volali jsme do školy. Volali jsme tvým kamarádům. A najednou, jak se to dozvíme? Přes internet. Vždyť zítra klidně může začít válka. No a tak barák je hotovej. Vy budete mít klid. Já si nebudu dělat takový starosti o vás. Syn přijede na jeden den a postaví nám tady dům. Aspoň poděkovat bys mu mohl. Já ho... Víš co? Já ho zapálím. A on pak zase přijede. Jsi moje první. První v životě. A kolik ti je? 40? 42. Hledal jsem tě celý život a našel. Můžeš mi říct, proč to nemáme dělat? Jeden jediný důvod, proč by měl žít. Jeden jediný. Ty jsi mi zahrnala se sousedem! Za mýma zádama! Kde jsi se schovával, když jsem přišel domů na oběd, co? Zítra přijdu, uděláme to spolu, ano? Pak budeme svobodní. Už nás nebude nic trápit, jasný? Hodně štěstí. Děkuji.